Oficiální zahájení nové hokejové sezóny ve Vsetíně obstaral tento nedělní průvod skalního jádra fanoušků, který se vydal na cestu ze středu města směrem na Lapač. Tady se hrál po dlouhé době opět ligový hokej. Vsetín se představil ve druhé lize v nových dresech, které mají i nadále zeleno-žluté barvy. Hostem v oranžovo-modrém byl tentokrát celek SHK Hodonín. Po bezbrankovém úvodním oťukávání, které trvalo celých 20 minut, sešlo do druhé části. Tu začali lépe hosté a hned také dostali výhodu přesilové hry. Roman Staša ale vystihl odražený puk a s bleskovou střelou měl Holeš ve svatyni Hodonína co dělat. Škoda, že některé šance Vsetínu nevycházely podle představ. Na druhé straně měla co dělat i vsetínská obrana. Oranžoví byli v útoku velmi aktivní a to se jim vyplatilo ve 32. minutě, když Čárský nahrál Pečovi a ten z bezprostřední blízkosti otevřel skóre zápasu. Studená sprcha pro domácí ovšem na sebe nenechala dlouho čekat po 60 vteřinách a této chybě Repand zvýšil na 0-2. Další šanci dostali hodoníčky po zákroku vsetínského Michala Černého, který poslal útočníka hostů k zemi a hlavní rozhodčí Trombík nekompromisně gestikuloval trestné střílení. Puku se postavil šťastný, ale Lukáš Plšek přesně postavil beton do dráhy puku a skóre se nepřepisovalo. V třetí části přišla obrovská snaha domácích o zvrácení nepříznivé situace a Tesaříkovi se to takto ve 49. minutě konečně povedlo. Vsetín snížil stav na 1-2. Hodoníčtí ale herně dokázali domácí přece jen o něco převýšit, což nakonec dokázali v 52. minutě, kdy Hrtus z úhlu rozvlnil Plškovu síť po třetí. Neproměňování šancí tak stálo Vsetín toužebné vítězství, které si z prvního druholigového zápasu na Lapači odnáší Hodonín v poměru 3-1.